V rámci akce Roadshow Rádia Kontakt navštívila Mimoň zpěvačka a skladatelka Eva Farná. Na autogramiádu a společné focení tu čekala celá řada fanoušků. S kyticí a dárkem ji přišel přivítat také starosta Mimoně, pan František Kaiser. Roadshow Rádia Kontakt je velmi oblíbenou akcí. Pokolikáte už? Musím říct, my jedeme letos třetí ročník po nultém ročníku, takže v podstatě po čtvrté, a Roadshow Rádia Kontakt přiváží do měst, na náměstí, přímo mezi lidi oblíbené interprety, tak jako jsme k vám dneska přivezli Evu Farnou, jeli jsme tady s celou řadou interpretů, s některými i opakovaně, no a chystáme ještě na září Roadshow s Petrou Janů, takže zatím si necháme trošku jako tajemství, kterými městy pojedeme, ale určitě pojedeme ještě během září s Petrou Janů Roadshow. Jak interprety vybíráte, podle jakého klíče? Tak je to vždycky na domluvě s nimi, ale musím říct, že tohle je věc, kterou tedy vybírá naše programové oddělení, ale pravdou je, že interpreti jsou, pokud jde o Roadshow, velmi spokojeni. Někteří se i opakovaně dotazují, zda se Roadshow jede, zda je možnost, aby jeli, a samozřejmě také se snažíme vyhovět poptávce posluchačů, kteří se ptají a rádi by některé své oblíbence viděli ve svých městech, tak je to na domluvě potom našeho programového oddělení rádia společně zase s interpretem a jeho manažerem a nebo s lidmi, kteří zodpovídají za jeho kalendář a program. Která města jste navštívili letos? My navštěvujeme řadu měst v našem regionu, samozřejmě Liberec a Jablonec jako velká města se objevují nejčastěji, ale byli jsme třeba v Rumburku, ve Varnsdorfu, v České Lípě a Novém Boru, a ta města samozřejmě se snažíme rozšiřovat a obměňovat tak, aby se mnozí další dostali do blízkosti interpretů a měli možnost si s nimi popovídat nebo se s nimi vidět. Eva Farná se i o prázdninách věnovala svým fanouškům. Evo, jak jste trávila léto? Přesně tak, jak říkáte, koncerty, věnování se fanouškům, sraz s fanouškama, vystoupení, to je to, co my děláme v létě nejčastěji, takže to děláme i letos a koncertujeme. Co nové klipy, nové CDčko, bude něco? Vydalo se CDčko Leporlo, které vyšlo vlastně na podzim minulého roku, takže teďka v nejbližší době určitě se něco tvoří, ale než to vyjde, tak to trvá hrozně dlouho, několik let. Teďka vyšel klip k Vinařům, k dvojce. Písnička se jmenuje Víno je grunt a zpívám tam s Františkem Segrádem pokračování těch Vinařů, takže to je teďka nejnovější klip, písnička k tomu seriálu, tak to je takové aktuální, si myslím. V Mimoně jste poprvé? Jako my jsme teďka tu je projížděli a říkala jsem si, že nejsem. Už jsem tady ty místa, něco mi svítalo v hlavě, že už jsem tady projížděla určitě minimálně. Takže je pravda, že si všechny místa nepamatuju, ale mám pocit, že tady už jsem opravdu byla, takže ale po dnešku se určitě zapamatuju ještě víc. Jak se vám tady na severu líbí? Líbí, my hrozně často tu jezdíme na koncerty do Polska právě a Liberecký kraj a tady okolí, je to hrozně hezké a je tady strašně moc přírody a vždycky, když tady projíždíme, tak je prostě hezky a z té cesty jenom koukáme na ty pahorky a prostě je to paráda, takže my to máme moc rádi a jsem ráda, že tady se mohla dneska zavítat na další dobu trošku, že tady to tak jako proklíčovat tím autem a vidět víc, co normálně není vidět z toho auta. Kdo ví, třeba příště přijedete na kolo nebo za turistikou. Jo, tak když se najde čas, tak určitě, ale když už mám chvíli volna, tak spíše ho třeba trávím s rodinou, než někam cestuju. Jelikož cestování patří k mé práci, tak když mám volno, tak jsem spíš domácí, tak řeknu upřímně.